Čau lidi, tady Mr. Danilio a dneska bude haul z Velikonoc. Tak jdeme na to. Jako první jsou tady klasický hustlerky, protože miluju mentol. Pak jsem dostala další hustlerky. Ty jsou černý rybíz a také mám rád. Pak jsou hašlerky z příchutí jablka, zeleného. Promiňte, mám alergy. Pak je tady další, jakoby, není tam hračka, nevadí, ale je tam čokoláda. Já si ji ohřeju a budu s tom namáčet ovoce. Tak, další tady máme tifťaky. Jsou takový ty větší. Jo, a ještě, pardon, tady to, je to taková ta větší, jakože je to slepice. To je, a je to taky jakože větší. Pak jsem tady mám Ricola, bonbony. Jsou zero sugar. To jsem jako hodně rád, protože moc nemám rád sladké věci. Tady to teda se trošku usnělo. No. Mentosky. Kinder Bueno. Jak jsem říkala, nemám rád. Ne, já jsem to neříkala. Nesnáším čokoládu. Ale toto a dubajská. Kinder a dubajský jsou nejlepší. A někdy i Milku Florem si dám. Ale to už je jenom jakože jednou za 4 měsíce. Pak moc jako nemyslím to. To FIFA tady jsem dostal. Jednou jsem si jako ochutnala, že jo. Protože už je ráno. A dostala jsem to včera ráno. Ne, včera dopoledne jsem to dostal. Tak jsem to už musela trošku ochutnat, že jo. No to je jedno, tam nedám prostě. Já si nedám. Další jsou tyto bonbony mentolový. Ty se cucají strašně dlouho. A jsou to z Marks & Spencer, takže to je taky v pohodě a je to fakt jako dobrý. Další mentosky. Lentilky. Teda vám spí kamošce. Tý druhý, s kterou mám ten YouTube kanál. Další bonbony. A to je celý. A pak jsem ještě dostala peníze. 700 od rodičů a 1000 od babiček a ještě možná dostanu. Nechci se chlubit, ale jakoby všem přeju, abyste měli fakt jako krásný Velikonoce a užijte si doma, je venku docela hezky, je sice pod mrakem, ale věřím, že je teplo. Tak chci, abyste chodili ven, já taky chodím ven a pak se uvidíme někdy u dalšího videa. Tak zatím čau!